Teď jsem přijel už třetím rokem, jezdím tady kvůli supervýmu kolektivu hraní her a hraní sportovních her. Je to to super. Baví mě tady, že si tady můžu zahrát s kamarádama hry na dobrých počítačích a hlavně mě baví ty turné. Takže čau, já jsem Dan, líbí se mi tady, že jsou tady kamarádi, venku jsme,